Paráda. Nevím, jestli všichni víte, že je to součást dlouhodobější série podvečerních diskuzních setkání, kterou jsme nazvali Exkurze do budoucnosti, kterou pořádáme v rámci projektu Slušná firma. A snažíme se do těchto besed zvát lidi, kteří tu budoucnost, jak my si ji představujeme, už nějak žijou. A my se chceme vyptat na to, jak to dělají, aby jsme to mohli skopírovat. To je vlastně smyslem těchto setkání. Takže ten dnešní večer není jen tak jako, že šup šup, ale je to součást něčeho kontinuálního. Příště máme svobodu v práci, minule jsme měli, jmenoval se to demystifikace Matrixu. Byl jste tady na tom někdo, nebo jsme úplně jsou jiní lidi? Jedna ruka jenom, dvě ruce, četru. Pár lidí, jo. Tak, pro mě osobně je marketing velmi osobní téma. Začalo to v 7 letech, kdy jsem zapálil svoji základku, jedno páteční odpoledne. A celý víkend jsem lhal doma rodičům a babičce o tom, že jsem ten požár, co byl ve škole, hasil. V pondělí přijela veřejná bezpečnost, tak se dřív jmenovala policie. A po 3 otázkách bylo jasný, že jsem lhal. A já vlastně až pár let nazpátek jsem zjistil, že mám celoživotní trauma s tím jako a problém, s lhaním. Já prostě nesnesu, Péťa o mě ví, já se nesnesu dívat na filmy jako vrchní prchni. Mě strašně začne bolet břicho a já to prostě nesnesu. No. S touhle výbavou jsem pracoval 8 let v korporátním marketingu. A teprv několik let potom, co jsem z těch korporací vylez, mě začalo docházet, že jsem těch 8 let vlastně dělal to samé, co v těch 7 letech. Že jsem se podílel na velkolhaní lidem. A musím říct, že do dnešních dní mám do určitý míry osobní problém s tím, jak ten dnešní marketing pojímáme a reklamu obecně. Že to je takový ten klam a opakovaný klam se stává realitou. A tím, jak žiju ve městě, tak se tomu ani neumím vyhnout moc s těm billboardům a jdu na veřejný záchodky. Teď chlapi, co jste chlapi, víte, že na mužských záchodcích to vlastně je všude. Takže je to pro mě jako velmi osobní. Zároveň po těch letech, co dělám, vím, že to jde bez manipulativní reklamy. Že to jde bez takových těch zdarma, bez slev, bez propagačních dárků, bez těch propisek s logem, bez takových těch různých jako uplácení, že to prostě jde na té přirozenosti. Akorát mám pocit, že podepřený zkušeností, že tohle marketingu je jak šafrán v našich zemích, že je jakoby v disentu, že není. A že relativně jezdím po firmách, po Česko-Slovensku, který potkávám jich víc a víc, který řeší něco skutečného a mají často i světový produkt, ale vlastně ho nikdo neví. A to proto, že jim vlastně nějak jako není rozumět, nebo to nějak neumějí říct, nebo jak nás učili tady v naší kultuře, samochvála smrdí, tak mně přijde, že je to kompetence nebo kvalita, kterou vlastně jako bychom potřebovali dostat do té naší kultury. Ten nemanipulativní marketing, ten marketing, který propojuje lidi, který řeší něco, co je prostě pálí, řeší to něčí skutečný problémy, tak aby to bylo vzájemně výhodný. A v tom já spatřuju význam takovýchhle setkání, kdy se máme možnost tady prostě zavřít na pár hodin a pobavit se o tom, jak na to bez uplácení, jak na to na základě přirozenosti, jak na to prostě jako lidi. Tak já jdu na svůj příspěvek. Kdo máte rádi vyprávění příběhů, tak jste si teďka užili. Já mám takový jako to spíš jako strukturovanější, i když jsem člověk nestrukturovaný. A teoretičtější taky. Mám nějaký teoretický rámce. Nevadí? Myslím, že neděláte stejně. Geniální, když jsem se na to připravoval, jsem si uvědomil, že jsem naposledy marketing prezentoval v roce 2000 nebo 1999, nevím přesně. Týmu vedení GE. Jsme to s kolegou z Leo Barnett prezentovali, když slajdy jsme měli barevný. Takže to je vlastně 19 let poté, dneska pro mě poprvé. Jinak už jsem říkal, jak osobní téma to je pro mě, já jsem to studoval dokonce v Holandsku, studoval jsem to na MBA a pak jsem 8 let vlastně byl za to placen, uplácen možná. A vlastně jsem nevěděl, až relativně nedávno jsem našel hezký. Já teda někdy motám marketing a reklamu, někdy to používám jako synonyma. Charles Kettering, to byl chlapík z GM, ten prohlásil, že reklama je organizované vytváření nespokojenosti.
kde když to trošku studujete, tak vidíte, co to s náma dovede udělat. Že najednou zjistíte, ráno se probudíte, zjistíte, že něco potřebujete, včera jste o tom ještě nevěděli. A všimli jste si, že když něco potřebujeme, zpravidla to musíme koupit, a když něco potřebujeme koupit, zpravidla si na to musíme vydělat, a čím víc potřebujeme peněz, tím spíš budeme dělat něco, k čemu nemáme vztah a co někomu druhému neprospívá. Takže pro mě to vlastně jakoby mnoho let teďka byly to jako leta odnaučování se toho, co já jsem se naučil v tom marketingu a v té reklamě. A nějak jsem se propracoval k tomu, o čem Verča, že se hodně jako shodnem, že je to fakt o tom otevřít ten vnitřek, čemuž předchází uvědomění si toho vnitřku, co tam vlastně jako je, abych vůbec mohl teda stoupnout před ty lidi, abych měl tu odvahu, tam ty někdo říká koule, jako vylíst před ty lidi. A že to vůbec není o dělání dojmu, že naopak, že čím víc budu dělat to zlatý hovno a dělat dojem, tak tím spíš mám zaděláno na průser a budu muset plácet, ať už nějakou reklamou nebo čímkoliv jiným. Já vám chci tady nabídnout 5 myšlenkových rámců a chci vám to ukázat na příkladu People.comu, Svobody v práci a Modřanský KPZky. Vysvětlím. People.com je nakladatelství 8 let zhruba starý, nevím, asi před 8 lety jsme vydali první knihy. A když jsem si tady dneska psal, tak mi to přijde zajímavý v tom, že my prodáváme dneska, nebo jsme prodali už desítky tisíc knih vlastní distribucí. My nejsme v distribuci. Nikdo nás to neučil, vlastně jsme se to naučili sami a stalo se to, že jsme najednou měli 3 knihy vyčištěný, krát 2500, plný sklad. A teď jsme stáli před úkolem to dostat k lidem. Šli jsme do Kosmasu, ty knížky jsou docela drahý, u nás 369, a Kosmas říká, jo, jasně, to vemem, to zkusíme, pošlete jich pár, vykoušíme, jak to bude, a bereme 50% marži, jo, tak si mi jako počítejte. Já jsem to spočítal, vlastně mi došlo, že tam je hromada lidí v tom procesu. Tak my prostě grafikovi dáme 3 koruny, překladatelovi dáme za jednu knížku 15 korun, já nevím, DTP 5 korun, a pak přijde Kosmas a řekne si o 180 nebo o 200. To mi to přišlo strašně nefér a díky tomu my jsme si vybudovali dneska svoji vlastní distribuci. A vlastně bez jediný placený reklamy, 100% bez slev. My teda máme tam nějaký balíčky, ale mě přijde celkem nemanipulativní, že to jsou pár složených vidíte, jak je ta linka mezi tím, co je manipulace a co je nějaký jakoby, nevím, chytrá komunikace nebo jednodušení. O tom bychom taky pak mohli v diskuzi, protože sám jako hledám. Jako je termín ukončení registrace, je to manipulace, nebo to je prostě jako vlídná připomínka, je to nějaká jako hranice. To, já v tom nemám úplně jasno, musím říct. Každopádně žádná reklama, žádný slevy, žádný tušky s potiskem, žádný věrnostní programy, nemáme žádný světový bestsellery víceméně. Jeden, možná dva. Jo, že to jsou dost jako okrajový tituly, co my máme, nebo nějaký prostě Summerhill, že to je z 60. let knížka, nebo máme nějaký místní autoritady. A vlastně to všechno nějak funguje díky blogům, fotkám, videím, setkáním. Stejně tak Svoboda v práci je něco, co se tady objevilo na zelený louce a zase díky blogu, videím, konferencím, sociálním sítím, propojování firem, setkávání přednášek se nám celkem zajímavě podařilo rozpoutat hnutí, až jednu dobu, já jsem nestíhal novináře třeba jednu dobu, a etabloval se tady termín svobodná firma, bez skorny, všechno prostě šeptanda na koleně, všechny ty věci, o kterých se tady dneska budeme bavit. A Modřanská KPZka, takovej jakoby projekt, kdo nevíte, tak komunitou podporované zemědělství, to je své pomocná skupina, která si zajišťuje jídlo, tak v našem případě Symbioza 40 rodin z Modřan, kde zase se nám to podařilo dát dohromady jenom díky blogům, videím, Facebookům a tak dále. A dneska je to jedna z největších KPZ a nejdýl fungujících tady. Tak na tomhle bych to chtěl ukázat. Je to úplně. Zajímá to někoho, jo? Tak s dovolením ty teoretický modely, jo? Jenom jako by bylo to přemýšlení, abych se to pokusil nějak narámovat. Ale nevím, jestli to bude vidět. Ale obecně, všimli jste si v životě, že procházíme všichni třema fázema, jako děti malinký, chceme být stejný. Vidíte, jak kopírujeme rodiče, vidíte, jak mladší sourozenci chtějí mít všechno stejný, jako to mají ty starší. Prostě přirozený vývoj. Pak přijde puberta a my to chceme mít úplně jinak.
Úplně prostě. S tím, že v těchto těch dvou režimech, v těchto těch dvou fázích, my se díváme na ty druhý. V tom prvním kopírujeme a v tom druhém se snažíme odlišit. Pak přichází třetí fáze, do které můžeme a taky nemusíme prorůst, a to je to, že se napojíme na ten svůj vnitřek a dokážeme být svý, už nemáme potřebu koukat na druhý. Na druhý koukáme proto, aby jsme se propojili, aby jsme se inspirovali, ale není to proto, aby jsme se nějak jakoby vyhranili anebo někoho okopírovali. A když to vztáhneme k organizacím nebo k podnikání, tak mně přijde jako velmi, velmi tohle jako důležitý rámec, protože tady my se vlastně zařazujeme, tady my jsme v řadě mezi ostatníma, tady máme logicky konkurenci. Pokud jsme stejný, tak jediný, čím můžeme dlouhodobě konkurovat, protože konkurujeme, protože jsme v řadě, tak musíte se snažit nějak, že jo, v tom hluku dnešním reklamním, tak jediný, čím můžete konkurovat dlouhodobě, jsou ceny. Tak dlouho, dokud to ještě utáhnete, než to zavřete. Tady konkurujete, nebo se snažíte odlišit bulíkama různýma, tou manipulací, ať už je to reklama, nebo tuška s logem, nebo dárkový tady úplatek, nebo balíčky, nebo cokoliv prostě. Tady si stoupnete mimo řadu. Tady vlastně možná si nestoupnete, tady si sednete nebo lehnete, tady prostě jste svý. Máte ty koule, máte tu odvahu, máte tu sebe, poznání a jste svý. Tady není konkurence, tady jsou spojenci. Tady prostě hledáte parťáky, tady řešíte něco vevnitř. Každý z nás máme nějaký proč, nějaký hodnoty a tady my se pojďme prostě spojit a pojďme to řešit. Tak tohle mi přijde jakoby podstatný rámec s tím, že pokud jste tady, a tohle je ještě důležitý, tak já tomu vždycky říkám, tady jste 1500 spisovatel, tady jste 1500 výrobce biopotravin, tady jste 1500 autor kuchařek, tady jste 1500 výrobce jídla, tady jste 1500 kráme. A nebo jste ten, já teda pardon, ten nebo ta, která XYZ, jo, to je ta, která dělá ty skvělý biokuchařky. Jo, to jsou ty průkopníci těch biopotravin. Jo, to jsou ty, co se přinesli to bez obalu. Jo, to jsou ty, co koumají to jídlo ve všech těch parametrech. Rozumíte mi, že to je úplně jiný režim, úplně jiný modus. Tady se urvete, tady prostě skončíte na tom, že prostě už nebudete moc jít níž s těma cenama. A tady je to paráda. Tady je to prostě, tady jste tím, kým jste i při té práci, kdy většina z nás při práci je někým jiným. Protože vydělává na život místo, aby žil. Jeden rámec. Druhej, taky mi přijde dost podstatný. Tady bych potřeboval, abyste mi pak řekli, že mi rozumíte nebo ne. Tady si můžeme vybrat, jestli půjdeme na volný, anonymní trh, to znamená, já nevím, do supermarketu, do Luxoru, vy jste taky, že jo, kam ještě, jo, prostě, že to nabídnete prostě do distribuce. Nebo že půjdete na takzvaně komunitní trh, kde se prostě jinýma cestama dostanete k lidem, protože to jsou lidi, můžeme o lidech mluvit jako o zákaznících a různě jim dávat role, ale jsou to lidi a hlavně jsme lidi. A lidi, jak se tady stává s tím vnitřkem, mají svý proč, mají svý hodnoty, mají něco svýho, co řešejí. Tak tady si najdeme cestu k lidem, který vlastně koumají to, co koumáme my. A vlastně tady s konkurencí bojujeme a snažíme se urvat to místo na těch regálech pomyslných a skutečných, kdežto tady prostě, tady mám 4 příklady, tady je třeba komunitní trh, my kupujeme jídlo od svobodného statku. Sdílíme hodnoty, známe je, jezdíme, tam je to symbioza. Není to žádný boj konkurence. Dneska, já nevím, kde je paní z toho Fairbio. Jste tady někde? Kupujeme, my pijeme už, já nevím, u nás se vypije z kafe. Kde jste? Kde? Jste tady? Jo. No, tak máme takový vlastně jako, takovou jako KPZ-ku od vás, že vlastně, já nebudu radši říkat, jak často kupujeme takový velký pytel, ale je to taky takový komunitní trh, kdy my sdílíme ty vaše hodnoty, protože oni dělají biokafe, fair kafe, mají handicapovaný zaměstnance a jsou družstvo. A pro mě tohle je tak důležitý, že já bych prostě jinam pro kafe už nešel. Jídlo bez obalu, to je další věc, jako já prostě už nechci pytlíky, nechci. Takže prostě bez obalu nebo pro bio, prostě to je prostě pro mě komunitní trh, kde já sdílím ty vaše hodnoty a to vaše proč. A stejně tak si myslím, že je hromada lidí, kteří u tebe nebo u nás kupují ty naše knihy, protože je tam nějaký sdílený proč, o kterým za chvilku řeknu. Tak to je druhý myšlenkový rámec. Je mi rozumět? Můžeme si vybrat. Tady je to úplně jiný marketing než tady. Tady je to dělání dojmu a tady je to otevřu se a pojďme koumat to naše společnosti.
Tak, a tohle je takzvaný dortový model, ten jsem si přivez z našeho společného setkání. Dortový model ekonomiky, ten je taky velmi zajímavý pro přemýšlení. Hazel Anderson, já jsem ji nemohl vygooglovat dneska, jestli to je paní, nevím co je zač, je jedno, ale prostě alternativní ekonomka, řekněme, která říká, pojďme se na ekonomiku nedívat jenom jako na tu, na kterou se zpravidla díváme. Když se řekne ekonomika, tak je to takový to, kde my si vyměňujeme zboží a služby za centrálně vydávané měny. Finanční transakce, to je ekonomika. On říká, že kromě tohohle toho všeho, co se děje na tom trhu, tak je daleko větší ještě patro dortu, kde je veškerá domácí práce, kde je sousedská výpomoc, kde je veškerý dobrovolnictví, kde je to, co jeden děláme pro druhýho a vždycky jsme dělali, s tím, že tohle bylo obrovský. Ale všimli jste si, že za posledních 20 let jedním z velkých trendů je financializace nebo komercializace, kdy my se snažíme z těch spodních pater to dostávat nahoru, protože tohle to je, čím poměřujeme kvalitu našeho života. Kvalita našeho života rovná se HDP, takže my všechno ideálně bychom měli nafouknout. No, co je nejzajímavější, mi přijde, že tohle, ona tam říká ekonomika ekosystému, je to, co si bereme z přírody. To znamená vzduch, voda, biomasa, nerosty, vlastně to bylinky, že jo, prostě to, co prostě je v té přírodě, co tam vždycky bylo a co si prostě bereme nějak, bez čeho bychom vlastně vůbec nemohli fungovat. Tak to dávám jako další myšlenkový rámec, že tohle je jenom jako malý písek přemýšlení a pokud jsme se tady sešli dneska jako podnikatelé, tak je to pravděpodobně, že jo, ten primární, ta primární píseč, nicméně je tam toho hromada ještě schovaný. Je mi rozumět tohle? Ne? Tak, to byl třetí rámec, teďka čtvrtý. Tak, tři otázky, které mně přijdou podstatné pro to přemýšlení o marketingu. Proč podnikáte? Proč to děláte? Proč se tím vůbec zabýváte? Proč neděláte něco jiného? Myslím si, že pokud nemáte v tomhle jasno, tak byste dělali něco jiného, nebo se to vyjasněte. Prostě jako pojďte sebe a nás nebo tramovat. Jako tohle je myslím, že jako základ základů, bez kterého se prostě člověk nepohne. A není to zdaleka jasný, jako mezi podnikatelama vůbec ne. Prostě my umíme co, ale proč nám nepřijde podstatný. Protože proč, víte, jaký je většinový proč. Vydělat, ne? Maximalizovat zisk, tečka. Jaký proč? Druhá otázka, kdo jste? Kdo jste? Za čím si stojíte? V co věříte? A třetí, o co vám jde v té vlastně vaší činnosti? A já to zkusím teď říct na těch příkladech. Já taky vůbec nevím ten čas. To je to blbý, no. Asi radši na to napiju. Řecká sešlost. Tak, já zkusím svýma slovama tady zodpovědět tyhle tři otázky. Zkuste jestli mi rozumíte, zkuste, jestli si pro svý podniky z toho dokážete něco vytáhnout. Já jsem to nikdy nevyprávěl, tak třeba to vůbec nebude dávat smysl, vůbec tam nebude hlava a pata, tak to uvidím na tvářích a třeba to přeskočím. Jo. Ale tohle pro mě vždycky bylo podstatný v tom, abych já sledoval svý napojení na to téma. Protože já když to dokážu říct tak, jak to opravdu vevnitř cítím, já se úplně rozjedu. Já mávám rukama, oči se mě jako roztáhnou a já už se nevím, kolik je. Což tak chvílema se mě děje, já jsem jako napojený na jako svý proč. Jeden úhel pohledu, je to vlastně jako, ta, jako něco jako ta, tady, no, prostě, moje proč. A teď mým úkolem v té definici, jak moc jsem schopný to dát do slov, protože spousta, že jo, je to omezený těma slovama, tak já to potřebuji udělat tak, aby to bylo srozumitelné. A abych já mohl ty lidi, kteří to mají podobně, aby, jo, musí tam být ta srozumitelnost, takže o to se snažím. Snažím se to říkat tak, aby se napojil, ale zároveň, aby mi bylo rozumět. A to já hledám. Hledám, těch cest jsem měl mnoho, zkusím jich pár ukázat. Já jsem, bylo to někdy 2007-2008, kdy já jsem si začal zcela viditelně všímat toho, že vlastně většina z nás v práci, při práci vůbec nežije. Že prostě se při práci stáváme lidskými zdroji. A začal jsem to zkoumat různě vědecký studie. Teď zjistíte, že vlastně 13 až 15 % možná
když budete mít štěstí, jejich zaměstnání těší. Zbytek vlastně jen tak jako vydělává. A začal jsem mluvit o 8 z 10. Jenom 2 z 10 lidí, bylo takový číslíčko, tím jsem vysvětloval to proč. Říkám, hele, já jsem se vlastně začal divit na začátek. Já jsem začal divením se. Říkám, hele, lidi, nepřijde vám to divný, že jenom 2 z 10 říkají, že je těžší práce? Není to jako požádání? Není to, že se těšíme vlastně, jo, že se nám život smrstnul do víkendu, tak takových těch volných dní, že vždycky rok dopředu sledujeme, jak vyjdou ty Velikonoce tam a července a když to spadne na víkend, tak jsme v pytli, není tohle divný? Takže tímhle já jsem začal vlastně jako se divit. A pomalinku jsem začal propracovávat k tomu, že zjistíte, že jedna z důležitých příčin je to, že my nemáme možnost spolu rozhodovat o tom, co, kdy, kde, jak, s kým a za kolik budeme dělat. A nazval jsem to svoboda v práci. Strašně dlouho mi trvalo najít ten termín. Svoboda v práci. A to kliklo. To byl tak dobrý název. Nevím, odkud se vzal knížka Tracy Fenton, nějak to prostě přišlo. A najednou toho začalo být rozumět. A najednou se to strašně rozjelo a spustilo a začalo to být šílený. No. A já jsem začal burcovat, jakože to musíme změnit. Změňme to, prostě pojďme si něco udělat. A my vám k tomu nabízíme knížky. To, že jo, taky jsme říkali, tak vlastně vznikly ty knížky. Jo, že říkáme, hele, tady jsou skvělé firmy, Semko, Zapos, pojďme prostě vydat ty knížky. Tak jsme prostě vydali knížky. Tak říkáme, tady jsou knížky, my vlastně vůbec nevíme, jak se knížky dělají, jak se prodávají, pomůžte nám je dostat lidem. A ono se to nějak jako rozjelo. Přišli nějaký kamarádi s e-shopama a říkali, hele, my vám pomůžeme. Prostě jako to je skvělá věc, prostě to musíme změnit, to je fakt prdeli, to musí být lepším. Pojďme, to jako není možné, že jste takhle jako mrhali životama. No. A já jsem fakt před ty lidi les a lezu s tím, že zase, já jsem hledal, proč mě to tak pálí. A zjistil jsem, že to je pravděpodobně proto, že mě vychovala válečná generace, babičky, který vlastně neplýtvali. A mně to přišlo strašný plýtvání, tohle, jako životem, že vlastně od pondělí do pátka nežijem. Že my jenom jako někde jezdíme přespávat, ale pak odjíždíme někde jako vydělávat, že to je celý jako špatně. Takže tak, no. A jak šel čas, tak my jsme otrávili děti naše, já nevím, už co to bylo za rok, nastěhovali jsme je do bytu, kde bylo šílenýho formaldehydu zlepených podlah. A pro mě to byl jako klíčový bod do další fáze, protože když jsme šli za Bauhausem, odkud byly ty podlahy, tak jsme se dozvěděli, že je všechno v pohodě, všechno je v normách. Vlastně jste blbě větrali. A když jsme chodili k doktorům, tak to nikoho nezajímalo, jenom jsme dostávali antibiotika za antibiotikama, až jsme skončili návrhem, že bychom měli teda vyndat mandle, protože to dítě je nějaký jako nemocný. Tak jsem říkal, no tyho to. A začal jsem se vlastně zabývat zodpovědností firem. Jakože kdo je teda za to zodpovědný? Jsem to já, jako táta, měl jsem si to zjistit. Je to ten chlapík, co nám pronajal ten byt, je to ten Bauhaus, jsou to naši zákonodárci, je to jako kdo za to může? A vlastně zjistíte, že nikdo, že jsme v tom sami. A že koncept zodpovědnosti ve firmách vlastně není. To je CSR, je marketingový nástroj, takový ten manipulativní, který se snaží vylepšovat obrázek. A tak vlastně jsem se propracoval přes různý jako zase výzkum, objevil jsem Patagonii, B Corp, koncept zodpovědné firmy, ke slušné firmě. Dneska prostě hlavní projekt je slušná firma, která je o tom vyhledávat tyhle ty firmy, které umějí převzít odpovědnost za to, co dělají, ty propojovat a podporovat. Protože si myslím, že změnou jedné firmy se dostaneme dál, než změnou jednotlivce. A to mě dneska jako obrovsky naplňuje třeba. Takže ta svoboda v práci mě se úplně posunula. A dneska pro mě je výsečí toho celkového podnikatelského chování, který prostě musí prospívat a musí přebírat zodpovědnost za svý činy. Jinak si myslím, že jako s námi amen, když to takhle nebude. A je to dlouhý, takže já přeskočím KPZ-ku a zkusím, kdo jsme u například knih. Zase mnoho způsobů, jak jsme se to snažili říkat, co se mi ustálilo, tak je následující. Knihy od nepaměti měnily svět, ty naše mění svět práce a podnikání. Tím se vlastně snažíme říct, za čím si stojíme, o co nám jde. A o co nám jde teda? Práce je znovu zdrojem smyslu pro člověka, který vykonává, a zdrojem užitku pro člověka, který mu slouží. Práce znovu by se měla stát službou. Neměla by být jenom nástrojem k nějakému vydělávání. A měla by být i prostřednictvím, měl by tam být ten ocásek, a zase jako na diskuzi, ne, nic, prostě víte, jak to hledám, no, sám nevím. A
Každopádně, jak se člověk vyvíjí, přichází na různé souvislosti, tak mě se ten smysl rozšiřuje a momentálně mám pocit, že se posouváme k dobrému životu, aristotelovsky popsaným v naší části světa, v naší civilizaci, v konzumním světě. Já si kladu otázku, jestli je možný dobrý život v naší konzumní společnosti. A myslím, že se jako posouvám k tomuhle. Tak. No a svoboda v práci, tak je dobrý. Možná slušná firma ještě, tady zkusím. Projekt propojující a podporující organizace, které existují, aby prospěly a přebírají přitom odpovědnost za důsledky své činnosti. A o co nám jde? Jde nám o tři věci, tak je dobrý si to jako občas opáknout. Za prvý redefinovat to, co je úspěch. Pryč od maximalizace k zisku, k nějakému skutečnému prospěchu. Za druhý, já tady mám změnit to, jak se u nás podniká, ale přijde mi to dost arrogantní. Já si myslím, že nic nezměníme, že můžeme přispět ke změně. Takže my spíš se snažíme přispět ke změně toho, jak se u nás podniká, od hromadění peněz k prospěchu. A pak si myslím, že usilujeme o nějaký příspěvek k budování společnosti, která je postavená na jiných principech, než je ta dnešní, na péči jeden o druhýho a na péči o planetu. Tak a poslední mentální rámec, a zkusím to zase projet tady a tím končím. Jo? Není to zase tak jako velký. Přijde mi to jako pucle, bez kterého není ten přirozený marketing možný. A naopak, pokud se vám podaří mít ve svém podnikání všech těch pět elementů, tak to začne fungovat na těch přirozených silách. Najednou tam začnou přicházet ty lidi, kteří pálí to, co pálí vás, a začíná to být symbiózou spíš, než by se tam bojovalo s nějakou konkurencí. Tak. Myslím si, že třeba začít tím tématem, což je takový to proč, něco, co vás pálí, je potřeba řešit, něco, co vás opravdu osobně zajímá. Čím spíš se trefíte, tím spíš to bude o té autenticitě, o čem mluvila Verča. Čím víc to bude mimo vaše téma, čím spíš budete dělat něco, do čeho vás někdo zatáhne, nebo něco, na čem vyděláváte prachy, tak tím míň tam bude ten magnetismus, jo, tohle je prostě magnet, tohle je to, co k vám bude přitahovat ty lidi, kteří to pálí, to, co pálí vás, a možná i odpuzovat, anebo prostě nezaujmete. Ale tohle je začátek. A myslím si, že je potřeba to téma dobře definovat. Viz svoboda v práci třeba, prostě dobře to pojmenovat, o co vlastně jako jde. A vlastně to způsobí ten efekt vrána v ráně sedá, že jo, my jsme společenský tvor, my prostě potřebujeme, že jo, smysl, potřebujeme se realizovat, potřebujeme sounáležitost, takže to já, když tady vyhlásím, že něco koumám, za něčím si stojím, něco mě zajímá, tak pravděpodobně někdo přijde, kterýho to taky zajímá. 10 000 hodin je, to stojí na teorii, že potřebujete 10 000 hodin zkušeností, aby to začalo být kvalitní. Je to o tom, že tady v tomto světě ten produkt, ta služba, dlouhodobě musí být fakt přínosná. Mělo by to opravdu něco řešit. Nemělo by to být nějaký jako něco na oko. Nemělo by to být něco zbytečného. Mělo by to být opravdu funkční, přínosný, kvalitní. Což na tom anonymním trhu. Všimli jste si, že dlouhodobě kvalita klesá, protože tam jste v té konkurenci a musíte držet ty náklady. A takže že o nábytek už třeba dneska není ze dřeva, už je z takových těch lepených věcí třeba. Jo, koupíte si tričko, ono se vám rozpadne za dvě pračky a tak dále. Tak tady je to opak, tady to prostě fakt musí být dobrý. Máte magnet, umíte to, ale nikdo o vás neví a jste v situaci, v které byla Verča s tou maminkou a ségrou, takže je potřeba se opřít do toho věhlasu nebo renomé, tak aby si lidi, a tady je důležitý, aby si lidi vás začali spojovat s tím tématem. Jo, to je ta, která koumá tu smrt, nebo tu ten život, nebo ty děti, víš, ať už tomu budeme říkat, jak tomu budeme říkat. Jo, to je ten, co dělá tu svobodu v práci, většinou slyším zase u sebe. Jo, nebo ten, to je ten, co dělá tu bezobalu, jo, jo, jo. Jo, to jsou ty, co dělají ty věci z těch odpadků skvělých tamhle, Kuba. Přesně tak. Jo? Víš, že jste mimo řadu, že jste ti, kteří. Takže je důležitý, aby si lidi začali propojovat jméno s tím tématem a stali jste se tím, za kým se jde, pokud člověk má tu potřebu. Jo. A teď. Jo, já tam mám tři věci.
v té komunikaci. To je vlastně jako o komunikaci. Připomínat proč. Mně přijde proč, že je stejný jako v intimním vztahu miluji tě. Tam to taky nestačí říct jednou. Ať už je to 8 z 10, nebo ta zodpovědnost, ty podlahy, prostě je potřeba, jakoby, nebo biopotraviny, že jo, prostě proč je potřebujeme, šetrný zemědělství, táčci. Takže připomínat to proč. Podepřít to příběhem, myslím, že je velmi důležitý. Jak se to moje proč stalo tím proč? Jako, aby to bylo uvěřitelné, aby to bylo autentický, jako říct ten svůj příběh, který zatím je. Že to není jako, hele, já jsem to začal dělat, protože říkali, že v tom budou dobrý prachy, jo, ale já to prostě řeším, protože mě vychovali babičky a já to prostě nesnesu, to plýtvání. A pak si myslím, že to není o ničem složitějším, než o tom, že sdílíte svůj život, že vyprávíte příběhy. Pro mě marketing je vyprávění příběhu, víceméně. To je takhle jednoduše. A teď ty příběhy vyprávíte online a offline. A nebo. Můžete jenom offline, znám lidi, kteří jedou úplně bez onlineu. V tom onlineu, a to pak proberme v té diskuzi ty detaily, ale fotky, video, texty, můžete psát, natáčet, tady se dělat různý srandy. Offline, můžete pořádat různý diskuzní večery, můžete dát dohromady kruh nějaký. Pokud se vás týčou veletrhy, tak veletrhy jsou výborný způsob, jak se potkat s lidma. Právě domácí časopis dělá ples, to je jako výborná aktivita. Exkurze, jsme byli na exkurzi, že jo, jako v Robiu. Konference se dají uspořádat, já dělám procházky občas s lidma. A podstatný mě pro to renomé přijde autenticita, to už padlo, velkorysost, myslím si, že je potřeba dávat. Podívejte se do naší kuchyně, jo, aby to nebylo nějaký takový jako malý. Mám taky, akorát jsem to nestihla. Já mám toho svého Garyho Vaynerchuka oblíbeného, který tomu říká dej a požádej. To znamená, že dáváte a pak, když něco potřebujete, tak prostě požádáte. A mělo by to být přínosný, to, co člověk sdílí, aby to bylo k něčemu, aby to bylo čtivý, pokud je to text, aby to bylo zajímavý, hezký, nebo hezký, spíš autentický než hezký. Tak a cílem tohohle, to je taky důležitý, taky to Verča už říkala, by mělo být to sdílení, to řešení problému, ne prodej. To je strašně cítit, si myslím, když to tam je. Je, tady skvělá, jako, jo, náš pitlik, tady si kupte 10% sleva. Tak, magnet, přínos, ví se o vás. Pokud je to vyprávění příběhů a sdílení autentický, tak se tady začne kolem toho formovat nějaká smečka. Začnou tam být ty, jak už jim říkáme, fanoušci, ale tam jsou tam prostě lidi, kteří to pálí a chtějí to řešit s náma. Což je skvělý v tom, že to je vlastně takový externí mančaft. To jsou lidi, kteří pak píchnou, kteří vám poradí, kteří vám pomůžou s novým produktem, kteří vám pomůžou sehnat lidi. Prostě cokoliv potřebujete, tak se jich zeptáte, ať už osobně, pokud máte tu možnost, anebo online. No a teprve potom přichází produkt, což si myslím, tady je důležitý, aby to bylo opravdu přínosné, aby to opravdu řešilo nějaký problém, aby to nebyl nějaký zase další šmejt zbytečný, aby to nebyly nějaký vyboostovaný tužby, jo, že prostě tam vymýšlíte nějaký kraviny. S tím, že to může být za peníze, anebo to taky může být jen tak, spousta věcí může být v té jiné ekonomice. Pokud je to za peníze, tak ta cena by měla být férová, mělo by to být dostupný. Já si myslím, že obecně, že dostupnost je důležitý parametr. Já jsem byl v úterý na přednášce, kde pan Pysilka vyprávěl o tom, jak je potřeba pustovat marže. Jo, a že prostě marže 5 až 10% v porovnání s 500% je jako špatně, že 500 je super a 5 je blbě. Tak já si to třeba nemyslím. Já si myslím, že marže by měla být férová, důstojná, tak aby jsme mohli poplatit všechny lidi férově v systému, tak aby mohli žít důstojný život. Ale ne nutně, aby nám někde jako se množily prachy, na který si pak budeme kupovat věci, které vlastně vůbec nepotřebujeme. To je všechno. Tanka už mává. Tak snad bylo rozumět.